je Battlefield 2042 ten nejlepší díl Battlefieldu, co jsme kdy dostali? No a rovnou vám řeknu, že ne, ani náhodou, ale není od toho tak daleko, aby byl opravdu tím nejlepším dílem. A v tomto videu my si povíme, co všechno by Battlefield měl změnit anebo přidat, aby se právě tím nejlepším dílem stal. A začneme mapama. Upřímně mapy v Battlefieldu 2042 jsou naprosto příšerný. Mapu typu Hourglass, Discarded, Renewal, anebo Kaleidoscope, jsou strašní. Za mě jsou to úplně neskutečně špatné mapy. A u Battlefieldu bych možná řekl, že tam ty mapy jsou ještě víc důležitější než právě u Call of Duty. Protože těch faktorů, jak se po té mapy pohybovat, je daleko víc. Můžete klasicky pěšky, autem, tankem, stíhačkou, vrtulníkem. Pro všechno tohle potřebujete mít prostě dobrou mapu. Protože teď ty mapy jsou dělané tak, že vždycky je ve výhodě jenom jedna určitá skupina. Není to je vážený. Nemáte mapu, kde můžete zároveň bezpečně chodit, aby vás prostě něco nepře nebo neodstřelilo, nebo mapu, kde můžete s klidem zároveň i lítat a nebo jezdit tankem bez toho, aniž by vás všechno ze všech stran sejmulo. Teď ty mapy prostě nejsou v tomhle tom vyvážené. Když se vezmu třeba DLCčko do Battlefield 3 Back to Karkant, tak ty mapy tam byly naprosto skvělé byly ve všech směrech vyvážený a hratelnostně byly naprosto dokonalý. Nebo taková Oasis anebo operace Metro, to jsou prostě mapy, které jsou tak strašně ikonický, protože mají výborný level design. V tomhle tom Battlefieldu, tak těch map, které jsou jako ikonický, tak nejsou vlastně žádný, když teda nepočítám ty, které jsou v portálu. Klidně by mohli udělat to a vůbec by mi to nevadilo, kdyby vzali starší nějakou mapu, třeba DLC Back to Karkant a dali ho do Battlefieldu 2042. Nemyslím formou portálu ale myslím jakožto normální, regulární mapu pro Battlefield 2042. A ano, vím, že v portálu všechny tyhle ikonické mapy jsou, ne teda všechny, není tam karkant, ale já se bavím o základní hře Battlefield 2042 a to, v jakým ta hra je přímo stavu. Pochopitelně taky hodně záleží, jaký herní mod hrajete. Pokud hrajete Deathmatch nebo Rush, tak každá ta mapa se hraje v každém tom modu trošku jinak. Takže není to jako úplně unikátní, že by ta hra měla jenom špatné mapy, ale když se budeme bavit o základním Conquestu, tak ty mapy jsou strašný. Takže by to chtělo ty mapy určitě nějaký přidat a stoprocentně ty aktuální ještě trošku poupravit, aby byly o dost lepší. Další věc, když už jsme u těch map, tak bych zmínil destrukce těch map, nebo destrukce jednotlivých objektů v těch mapách. Přijde mi, že v tom Battlefieldu ta destrukce je o dost horší, než třeba byla v Battlefieldu 3. Přijde mi to jako destrukce z Battlefieldu Bad Company 1. Určitě znáte takový ten mím. Vyvíjí se to, akorát dozadu. <laughs> tak toho to je přesně destrukce v novém Battlefieldu. Nevím, v čem je přesně problém, proč ta destrukce se tak jako zmenšila nebo zhoršila, ale je to třeba jedna věc, která mě vždycky na tom Battlefieldu fascinovala. Ano, třeba Battlefield 4 na vás mohl mrakodrap. Všichni víme, že to byl jenom skript, ale mohlo se to celý zničit. Mohli jste prostě celý ten mrakodrap schodit dolů. A to je něco, co prostě Battlefield 2042 nic takového nemá. V tomto Battlefieldu je kolikrát problém najít s tankem do zdí, abyste celý ten barák zničili. I když to bude třeba nějaký malý baráček nebo hangár, tak je prostě problém ho zničit celý. A to je něco, co mě hrozně na Battlefieldu zároveň i mrzí, když se budeme bavit o těch velkých módech typu Conquest. Budete tak nějak jedno. že se nehraje kvůli ani Conquest se nehraje kvůli destrukci, ale je fajn tam tyhle ty věci mít. A další zásadní problém u Battlefieldu, tak jsou zbraně. Nedostatek zbraní. To asi nemusím nějak extra dlouho vysvětlovat, proč prostě těch zbraní, ať už je to asaltka, SMG, sniperka, cokoliv, v té hře je strašně málo. I když ta hra je už rok venku, tak furt nechápu, proč tam tak málo zbraní. Já jako rozumím tomu, že to asi není úplně nejistná věc do té hry přidat zbraň, ale sakra, když mám z historie Battlefieldu obrovský arzenál z každého dílu, proč tam prostě něco nehodit? Takže ano, pokud by se tohle všechno nějakým způsobem opravilo, změnilo či přidalo, tak si myslím, že opravdu máme před sebou ten nejlepší díl Battlefieldu. Battlefield 2042 má před sebou ještě spoustu a spoustu práce, než se opravdu bude moc za nejlepší díl považovat, ale myslím si, že to nereální není. Co si o tom myslíte vy, mi, když tak napište dolů do komentářů a já vám moc děkuji za sledování. Mějte se hezky a zatím čas.